je to papírová. Můžeme dělat tu suchou jehlu. Jo, no. Jako suchou jehlu, co to je suchá jehla? Jehla, která není namočená. Už jsem se tam dostal, už jsem tam, už to není pana ten papír. Ale to už protrhlo Míšek. Ale tady jsem to protrhl já, tady v tomto prostoru je to teprve teď nepana. A tady Tereska ještě pana, takže odpaníme Teresku. Tak vlastně byla taky Tereska, co už. Její, kdo mi zničil párek. Ne, to nejde. Jo, pojď. Párek. Můžeš mi tam dát ruku jako na tu fotku, Jo. Odpanil párek. Já jsem odpanil Teresku po druhé. Tady ještě jednou. Po třetí už nemusí být nepana. Musí si uchovat aspoň část svého panenství. A tady ještě jednou. Aby to mělo být asi takový.